Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Tak, než se úplně jako rozjedeme, tak bych vás chtěl poprosit o takovou věcičku. Bude to jako velká prosba a pochopím, že to nikdo jako neudělá, ale na druhou stranu bych chtěl... Chtěl bych to říct a chtěl bych to takhle prostě jako veřejně. Víte, že do videí dávám nějaký reklamy. Občas sem tam i tam jako mrsknu. Když je to video více jak 10 minut, tak tam dám vám většinou jednu reklamu mezi 7 a 8 minutu. Většinou jako pravidelně, že ji tam jen tak jako mrsknu a nezajímá mě to. Ale chtěl bych vyzkoušet tady ten měsíc, květen, jestli byste mi pomohli v tom, že... Tam vždycky vyskočí nějaká reklama a vyskočí buď to dole taky ten banner, na ten se úplně vykašlete, ten banner dole ten mě nezajímá, ten je úplně jako, vůbec na to neklikejte nic, ale chtěl bych vás poprosit o takový ty, jak tam běží takový ty reklamy, které jsou hraný a pak třeba po 5 vteřinách je můžete přeskočit, tak chtěl bych vás poprosit o to, zdali byste tu reklamu vydrželi 33 vteřin a pak ji můžete přeskočit. Mě by hrozně zajímalo, jestli to funguje, to, že za to dostanete rádoby nějaký drobáky, o něco, jako o nějaký ty drobáky víc, tak bych vás poprosil, zdali byste vydrželi jednou za to video tu reklamu vydržet 33 vteřin. Moc to pro mě znamená, nebo chtěl bych to prostě vyzkoušet, jestli to vůbec fakt má za ten měsíc nějaký efekt. Přísahám, vždycky ta reklama bude jenom jedna, víte, že já to nám nehážu, jako někteří reklamy úplně jako monstrózně, takže tohle to je taková moje prosbička, tak budu rád, tím mě mega podpoříte. Takže kdo mě chce podpořit, tak může tímhle tím způsobem. 33 vteřin. Jo, děkuju moc. No a my se jdeme podívat na tuhletu bitvu. T20, opravdu jeden z úžasných sedmičkových strojů. Lehonce díl nabíjíte, ale o to se vám to potom vrací v té damage, protože když se podíváme na to dělíčko, tak to máme 90, 240 alfičku a 160 průbojnost, a kdyby náhodou, tak 243 už je velice sympatický. Takže jako T20 si myslím, že je velice dobrá. Tady ta spolupráce mezi kopcem a tím středem je neskutečně důležitá, opravdu úplně mega důležitá. To vždycky si kolikrát si vzpomenete, nebo určitě jste zahráli, že buď to vy klikáte tam, anebo oni klikají na vás, protože se berou jako křížně. A to si myslím, že na téhle team mapě vždycky mě hrozně pobaví, když takhle tam začnou lidi klikat. Jinak kdo nejel T20, tak myslím, že přišel o hodně. A kdo ji jel, tak ví prostě o čem mluvím. Opravdu T20 a celá vlastně ta linea T20, potom ten Pershing, potom pattern a desítkový pattern. Musím říct, že tu lineu si budete užívat a bude vás jako mega bavit. Fakt věřte, že vás bude mega bavit, protože ty stroje nejsou OP, ale jsou dobrý. Jsou dobrý, máte depresi, můžete hrát na Haldown. Jasný, není to Haldown jakože Haldown, že byste odráželi, já nevím, jako bůh ví co, ale furt je to pecička. Navíc americký středáci si myslím, že mají docela velice dobrý dohledy. Tak, koukám, že za náma tam kempí frajeři, my jim to tam budeme samozřejmě spotit, že jo, protože oni, to je 150, nejlepší sniper, jinak tam vedle něho teda stojí T25/2, který je mimochodem taky výborný. No je to jako braný jako TDčko, já jsem to hrál spíš jako trošičku metko. Tak, tady škoda, tady nám to spadlo. Vypadá to, že ISO tam úplně jako rozjíždí a mu to úplně jedno, si řekl, ale víš co, když mi to někdo nechce spotit, tak já prostě pojedu. Tak možná bychom se měli víc teďka soustředit na ten kopec, tak přesně. Tady přes ty křivíčka si myslím, že se to dá velice slušně spotit. Dokonce, ale podívejte si, že Cromwell je hodně blízko a my ho dingáme. No tak to ne, Cromwell je totální papírus, takže si myslím, že to, ale do věže by nás asi neměl probít, si myslím, Cromwell. Tak a teď bychom ho mohli pěkně, pojď, dáme mu, pojď, sázíme, uvidíme, jestli na nás teda přilítne něco od Artiny, od toho Hamla by to přece jenom trošičku zabolelo. Tak, kouká tam 85MK, která to, a dostali jsme teda i od jejich T25 dvojky, která teda bude stát na kolích. A dostáváme znova od 85, že jsme dostávali lehčí nákup, máme zbylý 5 kilo, koukáme se na naše kámoše vzadu, koukáme se na to, že to je 5-5,
a špic, píšeme, hele, špic, nějaký spoty. Tak, ano, víme teda, kde zhruba teda stojí T25 dvojka, nebo prostě asi jinde, než na těch kolích stát nemůže. Tady vidíte, že ten Haldown, jakože, OK, já jsem si jakože Haldown, že můžete, že to má dobrou depresi, ale samozřejmě jako neodrazíte, jo, to je, to prostě není to, není to úplně jako mega pancéřový. Tak, ale teď tady krásně vidím o 25 dvojku, necháváme to dotáhnout a parádička. Tak já si myslím, že máme Nemlich to samý dělo s T25 dvojkou, akorát on nabíjí, myslím, že o něco rychlejš a myslím, že ten mantlet u něj jako docela odingá. Tady si úplně jako nepamatuju u T20, jak je to přesně s tím mantletem, ale vím, že 25 dvojku jsem docela dingal. Možná jsem měl jako brutální štěstí, jo, o tom žádná, štěstíčko jako, štěstíčko víme, jak funguje. Tak hele, na štěstí se netrefil, podáme tomu VZ-u, VZ-u jako vůbec, to si myslím, že to je škoda, zrovna sedmičkový VZ-u, který by tady mohl udělat neskutečnou neplechu se svým dohledem i svým dělem, tak. Tak, máme 2874 damage, 7-6 vedem, vůbec není dobrý, protože oni jsou na té druhé straně od kolejí, a tudíž jsou u kepu a prostě řekl bych, že prostě tohle to by měla být výhra. Tohle by pro ně měla být výhra, pokud my se nějakým způsobem nezmátoříme. Tak, Steyr nám teďka zabil T40, což není prostě dobrý stroj, není. Ale proti gustu, víte jak? Tak, vůbec teď se jako docela divím, že jedeme na ten kopec, když nám nejspíš teda jejich Type 64 kepuje, což asi ne to, ale hele, už tady píše. Tyhle ty vždycky miluju. Stupid team? To se mě ptáš, nebo mi oznamuješ, nebo jako co? Tak, vypadá to, že se teda jdeme mrknout asi na ten střed, anebo vlítneme přes ty kole, zkusíme zničit tu veku. Pojď. To dotahování, samozřejmě, krásný damage s trekem. To se vždycky jako hrozně hodí. Tak pojďte, trefte ho někdo, a z toho máme ještě nějakou spot damage, tak výborně, tady máme na ránu šeskovýho tygra japonskýho, takže pojď a suši tam! Ty vole, tyhle ty věci mě fakt dokážou jako nejvíc vytočit, řekněte mi, jestli vás tyhle ty, prostě do boku frajer na ránu, ty vole by mi praskla žíla normálně, tak, Tak, IKVL nás dingá, my si jedeme teda pro něj. On už asi bude nabitej, dostaneme jednu, nedostaneme. On nás dingá na šestí, ale pozor, tady jsme docela štěn, nás na šestí jaký dingá. Ještě tady ten typ 64 z toho, z té báze nás může v posledních 15 vteřin, 14 vteřin, chtěl být nějaký spoty, zabít IKVL, pojď, yes, je to tam. Hele, je to 9, 8, 7, 6, 5. Nádherně, ty vole, na poslední chvíli ho tam trefila naše 85MK. Wow, tak tohle bylo voprsa korejský ženy v plavání. Tak, jen ty čudlíky tam dovidět. Dobré. Takže, co jim zbylo? Zbyl jim Hamel, zbyl jim ten Steyr, který je teda na svý klasický pozici. No a 85MK, která tam fajtí s naší 150-kou. Wow, tak ukáž, pojď, to chci vidět, protože to si myslím, že by mohlo být docela fajné. Už máme 4000 damage. Na sedmičkový stroj si myslím, že to je opravdu, opravdu úžasný, úžasný. Se kolikrát dáš ze sedmičkou 4000 damage? Já moc ne. Jako je pravda, že moc nehraju se sedmičkama, ale když už si jdu zahrát, tak jako myslím, že 4000 jako není takový. 4000 jsem rád, když mám prostě s desítkovým strojem a to si myslím, že je dobrá bitva. Takže naše T150 bohužel teda umřela na jejich 85MK. No, máme nabitý APSR-ko, teď jsem si to akorát všimnul, jinak už jsem mu chtěl asi jako říct, že bych si ho nejspíš nabil, protože přece jenom ten pancíř u té 85MK je takovej všelijakej, zrádnej, přece jenom má o trošku víc pancíře než klasická 85, anebo i rudy samozřejmě, Tak, tohle asi děláme, tohle si myslím, že děláme docela fajně, že čekáme na naší 85, protože přece jenom má o něco víc hápek, má taky tendenci víc dingnout, takže je tam 29 hápek, pojď, zkusíme, yes, 85, výborně, výborný aim,
je to skvělý, máme 13-13, oni mají Artinku a toho Štejra. Ten Štejr bude asi jako podle mýho jako největší problém, protože dostat se k němu, já absolutně, počkej, ten Štejr dává za 240 taky? Doufám, že teďka nekecám, já doufám, že mluvím pravdu. Myslím, že by měl dávat za 240. Ale samozřejmě jeho kamo a jeho nabíjení, než bychom k němu dojeli a spotli si ho, je prostě víte kde. Jak mezi tím teda, když tady máme chviličku pauzičku a přejíždíme, určitě sledujte prosím Instagram, kdo mě ještě nesleduje na Instagramu, snažím se tam být jako fakt jako mega aktivní. Teď jsem dělal zase nějaký ty Insta stories, sam mě to baví, je to docela sranda. A docela si zvykám i na to, jakože na sebe kouká ta čučka a je mi tak jako jedno, když lidi na mě čumí, jako co tam dělá, jako nějaký exot? Jo, jsem exot. Takže Instagram, popisku videa. Díky. Tak co? Zase, jako hrajeme to chytře, hrajeme to kooperativně, jo. Což se prostě taky jako málo vidí. Hama. Pojď. Tak a my ho doděláváme. Pojď. Yes. Samozřejmě, spotli jsme se. Go first, you have HP. Přesně. Jako jo, tohle si myslím, že nevím, no. Teď máme víc HP my teda, jako. No jsem mega zvědavej, jak se z tomu stejdu dostane, protože podle mě ho bude plnej. To je naprosto jasný. Není jak se k němu dostat, prostě tam ty křoví na druhé straně. Buď připravený, jasně, zkusím to spotnout. No. Držím ti palce, protože jako spotovat takhle malý terečko. A ještě nemáme pancíř. No, hele, už svítíme, takže prostě je tamhle v té aleji a prostě čeká na nás, no. Tohle jen tak nedáme. Jako držím, počkej, bože. Držím i gulus, takže pojď. To musí vít. Jako výborná kooperace s tou 85. Výborná kooperace. Pojď. Ten styr bude 100% čumět na nás, protože se nás spotnul. Takže tu 85M by úplně jako nemusel čekat do boku. Tyvo, i s tou 85M to hraje výborně, jo. Žádný jolo, domluvání. Jako i tak, kdyby to dopadlo špatně, tak furt bych z toho měl velice dobrý počet. A furt bych ten replay poslal Mikeovi. Tak zkusíme za další vlnu. Svítíme. Takže víme aspoň z jaký strany je. OK. Jo. Skvělý. Vím, že prostě ta 85M ho taky nespotne. Těme prostě frér vyhraje na to, že má terečko s kamem prostě jako. Poslední dvě minuty nám ohlašuje VG a jeho siréna. To je nějaký typy tady? Já si typovat nemůžu, protože jsem viděl výsledky, že? Ale typnul bych si. Zkoušíme píkovat. Tak 85M jede, je rozhulákanej. Tak, Štejr spotnutej. A pojď mi. Ty vole, oni mě prťávají, musíme dát tu ránu. Yes, povedl se nám ránu. Ta 85M ho měla zkusit zramnout. To je nepříjemný. Ty vole. Jeď. Tak, protože. Asi bych taky čuměl, ale zkusil ho aimit. Tohle, ty vole. Co potřebujeme? My ho potřebujeme hitnout a nechceme, aby nás vyjel. Wow, ty vole, to je škoda, ta 85 měla zkusit ramnout. Třeba by ho, ty vole, tohle křoví versus křoví. Štejr spotnutej, Štejr se od nás otáčí, netrefil nás, to znamená, že můžeme přebít rychle, jak on nebo ne. 151 HP, Štejr! Oni se jeli vzájemně, to si děláš prdel. Čekal tohle někdo, že se dají vzájemně? Já ne. A ne.
Jako viděl jsem výsledky, jakože tohle, ale jako nečet jsem jako mezi řádkama, ale tohle, já to jsem viděl po první životě, že by skončila bitva 15 ku 15 a oba se zabili prostě, ty vole pecka, ty jo, skvělý, jdem se podívat na ty výsledky. Tak výsledky máme tady, Emečko, protože jasný, Frér tam rozdával bolest a velice, velice skvělá kooperace, velice, dva faktory tohle replay, kooperace a ty poslední výstřely jeho a náš, ty vole fakt jako masakr, masakr. Skoro 5000 damage s T20, opakuju sedmý tier, chápu, může se jednou začas zadařit, různý, dobrá mapa a tak dále, ale tomu to patří. Tomu to patří. Jen škoda, že tam prostě o tu vteřinku, setinku, ty vole rychlejš. Setinku rychlejš a bylo by to super. Bylo by to fakt super. 85 MK sice jako nemá damage tak, jako že bychom z téhle bitvy čekali. Ale je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý. Ta kooperace byla výborná, výborná. Tak, tady vidíme, že něco teda 2,5 nasnipil na ten střed, nějaký blindy tam házel. Takže jako za mě fakt jako pěkná bitva, pěkná bitva. Zase jako po delší době mám z toho takovou jako i trošku jako zimu mrauky, sami dělají. Dobroš, děkuji moc krát za sledování, děkuji za zaslání tohohle replaye, no a budu se zase na vás těšit příště. Mějte se hezky a čus.